Takže čau lidi, vítám vás u dnešního videa. Tak tu máme tutoriál, jak hrát třeba hry, jak jsou hry na mobilu přes počítač. Tady vám dám tohleto do popisku videa, tady tu stránku, musíte dát tady důvodnou BlueStack. Tak. A pak tady počkáte, což nemusíte počkat, tady máte první, dáte uložit soubor a až to bude hotový, tak se vám ozvu. Tak a já jsem zpět, už jsem to stáhlo, dáme tohleto, to jsem zmatný a tak, a jak máte tady ten tady to máte, tak dáte, musíte dát spustit, teď se vám bude tohleto načítat a já jsem mu, až to bude hotový. Tak, počkejte. Tak, a já jsem to zpět, až to budete mít, tak se vám tady to řízení uživatelských blablabla. Pak dáte ano a pak počkáte. Jo. A až to budete mít, tak se vám objeví tohle. A musíte to máknout dvakrát, nebo to chcete mít tady, jak chcete. A ukážu vám to. Tak, chvilku to trvá. To naste. A počkáme. Jo a než to stopnu, tak já stopnu a ať to tam jde, jak vám řeknu. A tady už to máme, jak se takhle načítám a jak tím to stopnu. Tak a teď to počkáme. Tady už je začínáme a ještě vám tady něco ukážu. Tak a až je to načte úplně celý, tak vám řeknu. Tak a já jsem zpět a potom to vypadá, když už to začíná a můžeme určitě počkat. No už to bude za chvilku. No tak musíme počkat. Jako vždy. A už je to zhruba trošku a už to za chvilku bude. Já to vím, protože jo, tak. A když jste na tady těch stránkách Androidu, jo, tak. Kde máte hry ke stažení, jo. Pak dáte obchod play. Musíme počkat chvilku. Zde je stavuje hra, jo. A teďka, jak vidíte, tak tady tomu rovnou. Je 7.19. A já si teďka stahuju Robbery Boba. A teďka si vždycky musíte počkat, vám se to bude načítat dřív, protože já natáčím, jo. A až se vám to načte, tak ještě se můžete napsat třeba jako chcete třeba Clash Royale. Royale a teďka, když chvilku počkáte, tak se vám to načte. A jak se stahuji tady tu hru, tak si chvilku počkáme, pak dáte takhle i, pak se vám to takhle bude načítat, stejně to za chvilku máte tam. Teďka vám ukážu, jakou hru hraju na tady tomu. Tak, dám tohle. Já hraju tady to War of Tanks, FIFA Mobile a Clash of Clans. Tam vám klidně ukážu moji zákonu, která je moc chabá. A možná to bude moc živá, tak já vám to slyším. Tak, počkejte. Tak. Až to bude moc živá, tak já to vám to slyším. Na 23 a počkám, jak chci to ještě slyšet. A ještě počkejte, ještě se kouknu, co to vůbec funguje. Tak až budu slyšet, tak se vám posunu. Jo, tak už se načítám a za chvilku to ještě bude. Dobrý? To musíme tomu počkat, trošku se to laguje. Tak. Super,
super, so, ok. Tak, co nám tady vladuje, můj svět. A ukážu vám, jako mám tu základnu, až se to načte. Až se to načte, tak ještě něco koupím a uvidíme, co bude dál. Tak. Už to je na čtvrtce, už je skoro na půlce. Tak pojď, na čtyřce jsem teda dobrý už to je. A říkám tady něco řeknu při téhle hře. Já ještě tam nemám mortár, ale mám tam možná nějaký dobrý základní, ne, nemám. Tak. Tam mám nějaký chabel. Tak. Dobrý. Tam ten stopu. Tak. A já jsme se zpěli, koncentrujeme prachy naše. Hodné prachy. A asi si pak půjdeme lepšit ty goldminy, ale nejdřív, na co se vrhneme, je mortar. Tady už nám přijde na 8 hodin, je na hovno. A půjdeme na army, tady si bychom něco mohli koupit toho haranťovinu. A to jsem chtěl, to už nemůže být. Tak, doufám, že se ti video líbilo, zanech like, odběr. A ještě ti něco řeknu. Tak, jestli chceš další takovýhle tutoriály, zanech like. A až budu hrát, až budu natáčet zase tady tu hru, nebude to na mobilu, protože já to radši hrám na mobilu, protože to je lepší. Tady se to občas seká, jakože. A to jsem chtěla, to udělám. Goldmine na 15. Já doufám, že se ti videjko líbilo, zanech like, odběr a zatím čus!